Takže dobrý den dámy a pánové, mé jméno je doktor Druid a dnes bych vás chtěl přivítat u dílu zaměřeného na první Dung ve hře Hearthstone. Najdeme ho pod kategorií Solo Adventures a tady ho máme Curse of Naxxramas a dáme si obtížnost Normal. Původně první ta část by měla být zdarma. Jak to bude dál s těma příbama, to nevím, měli by se dokupovat. Každopádně. Teď jsme to teda otevřeli. A teď se tady něco stane. Co se stane, nevím. Jo. Anub Rekhan, to je nějaký ten brouk. A teď budeme zápasit s tím broukem a dáme si náš druidovský balíček a uvidíme, jak to dopadne. Tady máme načítání. Podle toho, co jsem slyšel, tak vlastně by to mělo být tak, že pokud dohrajete celý ten Curse of Naxxramas na elitní úroveň, tak dostanete jako nový face card. Každopádně nevím teda, co se stane. Já bych tohle asi nechal a uvidíme, co se bude dít. Vůbec nemám představu, co má za schopnost. Za 2 many 3-1 Nerubian, jo? Tak to teda bude úžasný. Takže hodíme na sebe. Tady nějaký ty drápy, klo a jdem na něj. Uvidíme, jak tohle bude dlouhý. Doufám, že to bude tak nějak jako rychlej part, ale uvidíme, co se z toho vyvrbí. Vůbec nemám představu. Teď jestli si máme dát 1, nebo tady dáme zase 2. Dáme zase 2. A jdem do něj znova. Aby jsme to nějak se pokusili rychle nahromadit. Tady máme Moonfire, takže Moonfirem mu vypneme rychle tohodle. Tady jsme měli nic zdarma. A teď tady hodíme Ghoula. A uvidíme, co se bude dít dál. Vidíte, jaký má krásný face těch karet. Shade of Naxxramas. A to je stealthový, má to stealth a at start of your turn gain +1/+1. Krásná karta. Co se dělá tohleto vlastně? Build to an enemy and don't damage to other enemy. Takže takhle a dáme 4 do něj. Tím jsme ho vyřídili a ještě dáme tady jeden. Jo, do toho vlastně nemůžeme, protože to je stealthový, tak a teď je ten brouk na 20 životech a znova vyhodí Shade of Naxxramas, no. Takže nám zabil Ghoula. Tak vyhodíme aspoň tady Counterskýho Sengine Shieldmastu a uvidíme, co se bude dít dál. Ono se nám to boostuje, to se mně nelíbí. Abomination, krásná karta. Abomination samotnej, když si vezmu, tak ten vlastně má taunt a když umře, tak dá do 2 damage do všech nepřátel. A teď teda bych měl, teď nevím, co bych měl dělat. Teď dáme takhle. Takhle ho nabustujeme. Uděláme z něj 5-4 a vypneme mu toho taunta. I když nás to bude stát život. Au! Ale to jsme nechtěli. No každopádně on má teďka 17. My máme 33 v podstatě. Takže uvidíme, co z toho bude, no.
tady Brouček. Teď Battlecry, Host. Jo, že když má Battlecry, tak stojí méně, no. Tak dáme za 6, nebo tady za 3 a... To. Buď to tady za 3 Grizzly Host a ten. A za další 2 bychom si nabustili toho. Nebo dáme tady za 5. Já dám za 5 tady damage a draw a card. To bude jednodušší, tak. Teď má 12, tak uvidíme, co bude dál. Ještě jsem si tak uvědomil, omlouvám se, že na dnešek nemám žádný téma, ale já jsem byl tak natěšený na ten Doom, že vůbec jsem nic nepřipravoval, jako. Koukneme, co tady. Return random friendly minion to the hand. Destroy enemy weapon. Takže já bych to udělal takhle. Vyhodíme si tady Gurbašiho a vyhodíme si i Taunta. A tím jsme ho úplně vyřídili, protože on tady má jenom tohleto, to dává všechno po jednom, tyhle ty, tenhle gargoyle tady, at start of your turn, destroy enemy minion, ne destroy, restore enemy minion to full heal. Jo, restore this minion, no každopádně. Jen do mě, pouštěj to do mě. Já mám 21, ty máš 15. Tak pojď, ať se pobavíme, no. Takže, za 5. Čtyři a jedna, ne. Cože? Jo, ono mě to stojí o dvě víc teďka všechno, jo. To ti teda děkuju. 4 a 3 jsou 7, 8, 9. Tak to ne. Takže si vyléčíme se. Přidáme si 8 životů. A teď si tady vyložíme. Tohleto. A zase to naperem do něj. Tady dáme tohleto. A zase to naperem do něj. Teď má 8 chudinka. Takže uvidíme, co se bude dít. Mortal Coil. Oh. No. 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 Teď mě musí padnout dobrá karta, pro boha, prosím. Ne. On mě utluče. On mě utluče, to není možný. On mě utluče s jedním životem, no kolik mám já mám 20. 1, 2, 3, 4, 4 a 5 je 9, 10, 11, 12, 13, 14. Takže já o jeden život mě tam chybí, aby ho dodělal, no. Tak to bude zajímavý teďka. Jestli on hodí něco blbýho, tak já jsem mrtvý. No. No. Tak technicky za to teď bych měl ještě přežít. Oh. Jo, jo, je to tady, pánové a dámy. Moonfire a chcipni ty šmejde. Takže, tohle byl první nepřítel z Doomguy Curse of Naxxramas. Naxxramas. A vypadá to, že jsme dostali dvě nové karty. Haunted Creeper. Za dva krystaly jedna dvojka. A když umře,
tak přivolá dvě jedna jedničky. To je docela pěkný, to by se nám mohlo hodit. Každopádně, teď už bychom měli zazdát další a to už bych si chtěl nechat asi pro další video. Takže děkuji vám za pozornost, dejte odběr, dejte palec nahoru, dejte palec dolů, pokud se vám něco nelíbilo a hlavně napište, co se vám nelíbilo, abyste to mohl pozměnit. Každopádně zanechte koment, pošlete to klidně dál, pokud se vám to líbilo, šiřte to, potřebuju jakoukoliv dobrou reklamu, kterou můžu mít. Mějte se pěkně.